Od starších kamarádů slyšíte, že maturita je formalita. Avšak, ne vždycky tomu tak úplně je. Úspěšní maturanti mají tendenci zkrášlovat realitu, ať už proto, aby vás uklidnili nebo vás přesvědčili a dokázali vám, jak jsou strašně inteligentní a chytří, že se vůbec nemuseli učit. Avšak, z maturity měli stejný, možná i větší strach než vy. I já, když se bavím s někým, kdo neví, že píšu a točím o efektivním učení, tak řeknu, že maturita byla snadná. Ale přitom jsem měl minimálně z písemných naděláno v kalhotách. Vědět viděl jsem, že něco neumím a pokud by se štěstěna obrátila ve všech ohledech proti mně, mohlo se stát, že jsem maturitu na poprvé neudělal. Je naprosto přirozené, že se maturity bojíte. Ať už z oprávněných nebo z neoprávněných důvodů. Ve videu mluvím o nejčastějších chybách, kterých se maturanti dopouštějí. Vyhněte se těmto chybám a zase se o malý kruček přiblížíte tomu, abyste maturitu zvládli. Pokud už máte maturitu za sebou, jenom nostalgicky vzpomínejte a do komentářů můžete přispět s další chybou, které by se maturanti měli vyhnout. Sdílím s vámi své historky nebo historky, které jsem někde zaslechl. Obecně se dá říct, že tohleto video není tak odborné jako ostatní videa, na které jste zvyklí, ale i tak v něm najdete mnoho užitečných tipů, které vám pomohou se lépe připravit k maturitě. První častou chybou, které se maturanti dopouštějí, je, že spoléhají na štěstí. Slyšel jsem pár historik o tom, že na některých školách studentům pomáhali při psaní didaktických testů. Vím o jednom člověku, který nenapsal ani jedno slovo ve slohovce z anglického jazyka. Celou mu napsal jeden šikovný kamarád, který uměl anglicky velmi dobře. Při poslouchání podobných historik si člověk začne říkat, že proč se vlastně tak moc snažím? Neměl bych ve svých snahách trošku ubrat a spoléhat na to štěstí, které se velmi často dostaví? Stejné pocity mám na výšce. Někdy mám pocit, že se učím jako blbec, ale někteří experti, kteří se na to ani nepodívají, během zkoušky vytáhnou mobil a zkoušku v pohodě zvládnou. Buďte rozumní a nespoléhejte na štěstí. Ono se totiž ne vždycky dostaví. Nepoceňte přípravu a buďte připraveni maturitu udělat sami za sebe. Raději se na ty didaktiáky naučte a při učení se zaměřte na ty nejtěžší úlohy, které vám dělají potíže. Nemůžete spoléhat na to, že vám to nějaký šikovný učitel nadiktuje, jak to má být, nebo že vám dobrý kamarád, který je trošku bystřejší než vy, řekne správné odpovědi. Ačkoliv máte kamaráda, který vám vždy poradí, u Maturity u vás nemusí sedět, nebo se rozhodne, že tentokrát bojujete sami za sebe. Dozorovat vám může učitel, který je zásadový jako já a neváhá opisování potrestat. Druhou častou a zbytečnou chybou je nekontrolování odpovědí. Jedna slečna neudělala dvakrát didaktiák, a to jenom z toho důvodu, že jednu odpověď uvedla do kolonky níže v archu odpovědí. Nekontrolovala si své odpovědi a každou další odpověď napsala o jeden řádek níže. Úplně zbytečně si tak o jeden rok prodloužila studium. Ať už píšete didakták z češtiny, angličtiny nebo matematiky, po každé stránce si kontrolujte, zda jste odpověď uvedli do správného řádku. Jo, například vyřešíte úlohu 1 až 5, tak si zkontrolujete v tom archu, že jste odpověděli do správných řádků. Možná vás to bude stát nějakých 15 vteřin navíc, ale lepší obětovat 15 vteřin než jeden rok studia. Třetí chyba vás možná překvapí. Prokládejte, co se učíte. Moji spolužáci se k maturitě učili stylem, že si jeden den vyhradili na učení jednoho předmětu. Například v pondělí se učili češtinu, v úterý se učili angličtinu, ve středu se učili, já nevím, třeba ekonomiku. No a nebo se učili stylem, že se naučili perfektně jednu otázku a až pak přešli k učení se nějaké další otázky. Jak prokazuje věda, je lepší, když prokládáme, co se učíme. Jinými slovy řečeno, během dne se nebudete učit jenom jeden předmět, například češtinu, ale budete se učit více předmětů. Takže ráno začnete s češtinou, pak se učíte angličtinu, na to navážete ekonomikou, no a pak se třeba znova učíte češtinu. Mnozí budou namítat, že jim něco takového nevyhovuje. Potřebují se do učení ponořit a když přeskakují z předmětu na předmět, tak se do toho přece nikdy neponoří. Avšak, abychom se učili rychle a efektivně, tak není vždycky nutné, abychom se do jednoho předmětu ponořili a nemysleli na nic jiného. Mnohdy je lepší, když se při učení trápíme a naučíme se díky tomu více, protože to učení je náročnější a tím pádem je paměťová stopa silnější. Doložit to mohu na experimentu, ve kterém studenti počítali různé druhy matematických příkladů. První skupinka studentů se učila tak, že jim byl vysvětlený určitý matematický koncept nebo druh příkladů a potom hromadně vypočítali čtyři příklady. Druhá skupinka studentů se učila tak, že jim byl vysvětlen ten matematický koncept, ale vypočítali pouze jeden příklad. Pak jim byl vysvětlen nějaký další a znova vypočítali jenom jeden příklad. Během hodiny obě skupinky vypočítali 16 příkladů, jenomže ta druhá skupinka prokládala. Vypočítala jeden příklad, pak nějaký úplně jiný a ta první skupinka zaučila hromadně 4 příklady z toho, 4 příklady z toho. No a jak to nakonec dopadlo? Na hodině si podle očekávání daleko lépe vedli studenti, kteří se učili hromadně. Byl jim vysvětlen jeden typ příkladů a potom vypočítali 4 příklady za sebou. Naopak, během testu si mnohem lépe vedli studenti, kteří se učili prokládaně. Jo, střídali různé typy příkladů mezi sebou. A to s obrovským rozdílem. Až do toho nebyli ponořeni, měli na hodině v hlavě guláš, tak se jim to v hlavě nějak poukládalo, nějak se to tam sedlo a nakonec měli daleko lepší výsledky než ti, kteří se do toho na té hodině ponořili, ale ve skutečnosti se to až tak dobře vlastně nenaučili. Prokládané učení vyžaduje, abychom neustále informace dostávali z dlouhodobé paměti. Pro Prokládané učení nám umožní vidět drobné rozdíly, kterých bychom si normálně nevšimli. Díky prokládanému učení dokážeme rozlišovat různé druhy konceptů a příkladů. Z hromadného učení budete mít vždycky lepší pocit. Bude vám připadat, že vám to tak leze lépe do paměti. Ale ve skutečnosti je účinnější, když při učení prokládáte. Ať už různé předměty nebo různé typy příkladů. Prokládané učení vede k lepší organizaci vědomostí, k pochopení, k lepšímu učení a silnější koncentraci. Kromě toho je alespoň pro mě prokládané učení zajímavější. Dovedu se díky němu učit déle. Pokud se mám učit tři hodiny jeden předmět, rychle ztrácím koncentraci a přehlížím důležité detaily. Prokládané učení mi umožní se silněji a déle koncentrovat. Čtvrtá chyba se může zdát úsměvná ale je hodně důležitá. Zapomenete se navonět. Maturita je stresující záležitost. A nevím, jak to máte vy, ale já, když jsem ve stresu, tak se potím více než obvykle. Pokud se nechcete znechutit svým vyučujícím a ztratit své dobré kamarády, použijte deodorant a navoňte se. A hlavně holky, nepřehánějte to. Najděte nějakou zlatou střední cestu. Pokud se vám rady zatím líbí, stáhněte si moje pdf -ko 7 typů, jak zvládnout maturitu. Pokud nejste úplně blbí, tak víte, že v tom pdf najdete sedm typů, které vám pomohou uspět u maturity. V pdf se zaměřuju především na to, jak se rychle a efektivně připravit k maturitě v souladu s vědecky ověřenými principy efektivního učení. Odkaz ke stažení máte v popisku. Pátá chyba. Za tohle bych rozdával facky. Mlčíte. Učitelé většinou nejsou zloduši a věřte mi, že tu maturitu vám chtějí dát. Ale pokud vůbec nic neřeknete, nemají vám ji dát za co. Můj dobrý kamarád zvládl maturitu z češtiny na 12 bodů, což je myslím absolutní minimum. Ale zvládl ji. I když si vytáhl otázku, kterou absolutně neuměl, ale nemlčel, nezalekl se toho a řekl všechno, co věděl, nebo si myslel, že by mohlo být aspoň trošku správně. Myslím, že to byla otázka osudy dobrého vojáka Švejka, tak řekl, že to napsal Jaroslav Hašek, že že se pan Jaroslav Hašek živil jako drogista, což mu z nějakého důvodu utkylo v paměti, řekl, že to bylo sfilmováno a toť vše. Jasně, měl štěstí, ale šel mu naproti. Nemlčel. Pokud si vy nebudete něčím na 100% jistí, ale budete mít pocit, že by to mohlo být správně, nebo to nějak souvisí, Řekněte to. Pokud nic neřeknete, maturitu vám nikdo dát nemůže. Ale pokud něco vypotíte, máte šanci. Na druhou stranu si nevymýšlejte, nebo nemelte o ničem. To vyučující taky nemají rádi. Zamlčení vám maturitu nikdo nedá. Pokud řeknete pár smysluplných slov, můžete odmaturovat. Šestou zbytečnou chybou je, že se nenaučíte všechno. Nikdy jsem moc nepochopil studenty, kteří se naučili 10 maturitních otázek, ale na zbylých 10 se nepodívali vůbec. I když si špatně zorganizujete čas, raději se naučte od každého něco, než abyste uměli 10 otázek perfektně, ale zbylých 10 neuměli vůbec. Nebuďte při učení perfekcionisté. Buďte spokojeni s tím, že se něco jakž takž naučíte. Následně se přesuňte k učení se další otázky. Je to výhodnější, co se týče efektivního učení. Čím více úsilí vyžaduje, abyste si na něco vzpomněli, tím větší posílení paměťové stopy. Je lepší, když si něco třikrát jakž takž naučíte, než když se to naučíte jednou, ale pořádně. Sedmá chyba souvisí s didaktiáky. Čtete všechny texty. Pakliže nejste sečtělí jako já, nemáte šanci přečíst všechny texty. Nejprve si přečtěte otázky, až pak hledejte odpovědi. Když víte, na co se vás ptají, mozek se na to zaměří a přehlíží ve veškeré nepodstatné informace a vidí jenom to důležité. Nemá smysl přečíst celý text a potom odpovídat na otázky a znova je hledat v tom textu. Při svých odpovědích neznervozněte z toho, že jste několikrát za sebou odpověděli A, B nebo C. Klidně to tak může být. Takže pokuste si na 90% jistí, že tam má být Ačko, nezměňte svou odpověď jenom proto, že už je to páté Ačko v řadě. Osmou chybou je, že se učíte dlouho a v noci. Při učení neplatí rovnice, že čím více se učíte, tím více se toho naučíte. Mozek není stroj. Když překročíte určitou hranici, Každé další úsilí je zbytečné. Žádné další informace do něj nenalejete. Nikdy se neučte déle než 45 minut v kuse. Při dalším učení už uvadá koncentrace. Možná vám to připadá jako krátká doba, že se do toho učení neponoříte, ale jednoduše řečeno, při delším učení už není možné se intenzivně koncentrovat. A intenzivní soustředění je velmi důležité pro to, abychom se dokázali rychle a efektivně učit. A sami moc dobře víte, jak to vypadá, když se učíte hodinu, hodinu a půl v kuse. Chvilku se učíte pak kouknete na svůj telefon, pak se díváte 15 sekund na své nechty, no pak si třeba něco najdete na internetu, prostě pořád vás něco drobně vyrušuje. Lepší je se učit kratší dobu, ale o to intenzivněji. Dělat si přestávky a učit se super intenzivně. Učení vám tak zabere méně času. Dalším častým nešvarem je, že se učíte dlouze do noci. A to je blbé hned z několika důvodů. Spánek hraje důležitou roli v konsolidaci informací, neboli v přenášení informací z krátkodobé do dlouhodobé paměti. Pokud se něco během dne naučíte, ale potom moc nespíte, tak ty informace místo toho, aby se uložily do dlouhodobé paměti, někam vyprchají. chybí vám, i kdyby jedna hodina spánku, následující den se vám bude učit hůře a oslabí se veškeré vaše kognitivní funkce, i když vám to tak nemusí připadat. V období maturit neponosujte, kvalitně zamakejte přes den a pak se pořádně vyspěte. Poděkujete si. Devátou chybou, které jsem se sám dopustil je, že nejedete do školy včas. Moje první maturitní zkouška byla praktická, jelikož jsem chodil na obchodku. A jako zodpovědný student jsem se rozhodl, že ke své první maturitní zkoušce přijedu včas. Tak jsem měl autem. Ráno šlo všechno jako v podrátkách, vůbec jsem nebyl nervózní, ale když jsem vyjel, tak po 15 minutách jsem uvízel v koloně. Nějací dva blbci do sebe narazili a já tam čekal snad 20 minut. Bylo to nejhorších a nejdelších 20 minut v mém životě. V hlavě mi probíhaly scénáře, jak přijdu pozdě, jak mě maturitně nepustí a jak budu muset maturovat v září. Ale naštěstí to nakonec všechno dobře dopadlo. Kolona se rozjela a do školy jsem dorazil dvě minuty před zvoněním. Na další maturitní zkoušky jsem už autem raději nejel. Vzal jsem si z toho ponaučení a ke každé další maturitní zkoušce jsem jezdil dřívějším vlakem. A to i když jsem potom ve škole čekala hodinu. Ale podle mě je pořád lepší někde ve škole čekat hodinu, než se potom stresovat ve spožděném autobuse nebo ve spožděném vlaku. I vám tohle doporučuju. Jeďte raději dřívějším vlakem, autobusem, tramvají nebo metrem. Ušetří vás to spoustu starostí. Poslední chybou je snaha o úplatek. Tohle opravdu ani neskoušejte. A i když to myslíte jako žertík, žádné plusové body vám to nepřidá. Jeden můj starší kamarád, který si i rád zahulil, to je vlastně taková další chyba, neměli byste k maturitě chodit z zhulení ani opilí, se pokusil maturitní komisi uplatit 100 korunou. Samozřejmě mu to nevyšlo. Některé chyby vám určitě byly jasné, ale snad jste se dozvěděli i něco nového. O maturitě jsem natočil i další videa, tak třeba jak udělat didaktické testy nebo jak napsat maturitní slohovku. Mrkněte na PDF -ko, 7 typů, jak zvládnout maturitu, které je zdarma. Stáhlo se ho již 10 000 maturantů a mimo jiné v něm popisuju návod na to, co dělat, když dostanete u maturity nebo vlastně u jakékoliv jiné zkoušky okno, abyste si vzpomněli. V online kurzu, jak dělat maturitu, se o efektivní a rychlé přípravy k maturitě dozvíte snad úplně všechno. Krok za krokem vám ukážu, jak si co možná nejvíce usnadnit život. A navíc znalost technik efektivního učení se vám bude hodit i na vysoké škole nebo dál v životě. Komu by se totiž nevyplatilo vědět, jak se rychle a efektivně učit. Mnohdy vám to ustaní život nebo zachrání krk. Do komentářů mi napište, které části maturitní zkoušky se bojíte nejvíce a proč. Přihlaste mi odběr, pokud mě ještě neodebíráte. Zazvoňte na ten zvoneček, ať víte o každém dalším videu. A já se na vás těším u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky, ahoj!